Dobrý večer. Jmenuji se Roman Holý. Dnešní večer bude úžasný, protože dnešním večerem vás budu provázet já. Bude to nesmírně dramatický, vzrušující a napínavý boj. Ale nádherná hra. Dovolte mi jen pár slov k pravidlům. Čtyřikrát v tomto roce ve čtyřech kategoriích se budou snažit profesionálové i amatéři vás pobavit, zaujmout, udivit anebo unudit. Ve čtyřech kategoriích. První kategorie mluvená, druhá videoukázka, třetí hudební kategorie, třeba takhle, a čtvrtá kategorie kuriózní místo. Vy sami rozhodnete o vítězi každé kategorie. Kdo dostane od vás nejvíc hlasů, vyhrává kolo a postupuje do soutěže o hlavní cenu. Hlavní cena bude udělena vždy po čtyřech kolech. Vy sami máte šanci ovlivnit, co se vám líbí a co ne. První kategorie. Mluvené slovo. O vaši přízeň se bude ucházet Milan Markovič, Jiří Cízler, ale jako první Jiří Just. Já bych vás měl napřed varovat, protože teďka nebude žádná legrace. Já nejsem žádný bavič, ani žádný pionýr českého masového showbiznisu. Já jsem polovina dvojice bratří Justové a bratr mě v tom teďka nechal samotného. On totiž deklaroval svou suverenitu. Sedí teďka doma a deklaruje. Já někde ten průchod k němu tamhle, protože brácha je obávaný kritik. My jsme měli už řadu sporů loni o náš společný název, jestli máme být bratři Justové, nebo Jiří Just a Vladimír Just, nebo Jiří a Vladimír Justové bratia. No, sami vidíte, že situace je vážná, že se teďka nemůžeme bavit, že musíme pracovat. Já jsem vám sem přišel trošku oživit vaši historickou paměť několika veršíky. Léta 50. Zdědil jsem po bábě, zdědil jsem dědu. Dědův děda byl markrabě, takže v tom kádrově jedu. A v kultuře bokačo. No a čo? Léta 60. To byl džínový věk. Velká džínová socialistická revoluce. Taká pamětnice. Postpubertální dědeček celý se odvázal. Pionýrský šáteček babič se rozvázal. Postpubertální dědečku, kolem se toč. Rozrajcoval si děvečku, už nevíš proč. Léta 70. To byla doba rozmachu, prudkého rozmachu univerzit. Na každém okrese večerní univerzita narcismu, leninismu. Co marxista, to narcista. Napadlo Karla s Bedřichem, že hlava je až za břichem. Vy jste absolventka, že jo? To je kolegové. Prvotní je tu bytí. Hlava je až za řití. Bytí určuje vědomí. Berte, soudruzi, nebuďte pitomí. Léta 80. ta začala zjištěním a ne přehodnocením Františka Palackého. Byli jsme před Rakouskem,
ale teď je ono před námi. Ideje. Hlídači, aby nebyli jinačí. Někdo je ze skladu šlohl. Nebyl to kancléř Kohl? Satanské verše, česká verze. Než být vydán fanatickým bosům, je líp zavolat na 158. Setkání se Skinem. Když jsem šel z kina, potkal jsem Skina. Jak pak se zachová? Nebyl to skinhead, byla to skinheada Čechová. Ona, 91. Když přivře oči a tiše říká, pojď, ukážem ti svoje specifika. Dojdu k přesvědčení, že jsem pro soužití, pro soustátí, pro souležení. Ona, 91, verze, kdyby to nevyšlo. Když ukáže mi svoje specifika, vzpomenu na Juru Janošíka. A v přátelství a míru hledám, kde nechal tesař díru. A jsme dneska, podzim 91. Mizíráme, vyzíráte. Jiří Just. Dále vás bude bavit. Obchodní akademista, houslista, trumpetista, kytarista, klavírista, komponista, scénárista, dramatista, herecista, recesista, klaunista a principálista, Jiří Cízlerista. My teď máme v úvazku umělci, že si musíme nosit rekvizity. A na konci, až skončíme, nepleskejte dlouho, protože já ještě musím vyluxovat tady. To se mně stalo, nedávno jsem šel televizí a potkal mě nějaký funkcionář, zase teď už funkcionář. A povídáme, prosím vás, my máme takovou smůlu na ředitele televize, nemohl byste nám, my se tak ptáme různých takových trošku inteligentních lidí a vtipných, co by třeba navrhli a třeba z toho něco bude. Já jsem říkal, no tak já nevím, no já myslím, že vemte nějakého toho starého, který to uměl, pač měli za povinnost akorát zakazovat a jinak to třeba uměl. Já říkal, no to jsme se zeptali pravýho, že jo, to je. Já jsem říkal, ne, já jsem zažil s jedním ředitelem něco tak strašného, co mě fascinovalo a fascinuje a bude fascinovat téměř do smrti. Pač jsem nepředpokládal, že člověk, který se živí vlastně funkcionařením a úředničením, může být tak úžasně vtipný a zručný. A vyprávěl jsem tento příběh. Já jsem dělal nějakého Vaňka, který, to byly takový tři díly o takovým byrokratovi, který vždycky zničil fabriku, protože tam udělal velkou administrativu. A dostali jsme za to cenu Antonína Zápotockého, to byla cena odborů a ten ředitel, nemůžu ho jmenovat, pač on by mě udal, šel bych k soudu, teď je to takový zvyk, že jo, tak ten ředitel nás v té euforii, že to bylo jako jeho, tak nás pozval prostě do čínské restaurace na oběd, že to zaplatí on a platila to televize samozřejmě. My jsme přišli, to je jako když jdete jako, já nevím, parku Julia Fučíka, jak po pravé straně je taková čínská restaurace. Tam jsme přišli, ti, co jsme se na tom podíleli. Já jsem hlavní roli toho Vaňka, pak tam byl ředitel samozřejmě, kterého nemohu jmenovat, pak tam byl jeho náměstek, kterého vůbec nemůžu jmenovat, a pak tam byl autor toho a paní z odborů, která nám měla dát takovou tu rouru a obálku s prachama a nějaký odznak. A národní artista, režisér Sokolovský.
A... Tak jsme tam takhle sešli a čekali jsme na toho Sokolského, on furt nešel. A nakonec ten ředitel povídá, hele, on se asi dozvěděl, on má větší kontakty než já, že nemáme obálku s prachama, tak asi nepřišel, tak pojďte, sedneme si a uděláme ten oběd, já jsem vás na to pozval, to, a tak se posaďte. A já musím ještě popsat tu paní, já už jsem viděl hodně žen a dám strašnou, pač jsem feminista, ale tohle jsem ještě neviděl opravdu, ale bylo to příjemný, pikantní a hezký, jo. Jak jsou ty ruský bábušky, jak se dávají do sebe, tak tahle paní zase byla složená z koulí, jo? Já vám ji vypíšu, byla příjemná, báječná, fajn ženská, měla oči, ale bazedovku takovou, jako takový dvě koule takhle, už nebylo ani tohle vidět, ale jako, jo, jako, no skokan takový, jako. Tadyhle dvě nádherný červený tváře, pač byla veselá ta paní, teď tohle samozřejmě a tadyhle veliký tohle. A on ten ředitel, jak říká, posaďte se, tak si ji všimnul a povídá, počkej soudružko, já ti tady dám ještě jednu židli takhle. No. A ona, páno soudru, to snad nepotřebuji, pánem se posaď. A ona se posadila a povídá, víš, že jo? Člověče, to si udělám i v kanclu. Já vůbec nepřebývám, hele. No ty seš chytrej, no to víš, seš ředitel televize a to. Takhle, a tak se posadila, my jsme se taky posadili. A on měl takovou zvláštní přednášku, říkal, já jsem vás pozval do čínské restaurace, protože jsem byl 3 roky v Číně, což nevěděl ani ten náměstek jeho. A Bůh ví, co tam dělal, co je nám do toho, že jo. A já miluju čínský žrádlo, to je nádherný a já to umím vařit a jako dostávám ty produkty z Číny a i z těch restaurací tady a je to fantastický. Doufám, že to všichni jíte teda hůlčičkama, že jo, že ne? No, já pám, já ne, pán, já když to žeru hůlčičkama, tak mi to padá zpátky a v obě trvá do večera, vystydne mi to, že jo. A on pán, tak to bude žít na chodbě, se mnou ne. No pá, počkej, ne, seď, já jsem chtěl jít na chodbu, pá, seď. Já tě to naučím, víš, já to ovládám, já jsem byl ve všech kantonech čínských a miluju to a všude to jinak. Já ti dám takové školení, ale dáme pozor. V jednom kantonu Liu Shai Pho to dělají takhle. Semhle si vrazí takhle jednu hulčičku, semhle druhou hulčičku a teď, hele, pojď, musí rychle do práce, tak dělají. Ap. Párkrát dělá ap a žene do práce, rozumíš? A hele, a na co mají palec? Já pám, já nevím, no tak... No na co mají palec? Jsi vzdělaný kluk, ne? Já pám, no vím, a jsem vzdělaný, na co mají palec? On pám, hele. Ne? Jasný, to no, něco mu tam zůstane, tak... A žene do práce. V kantonu Shai Pingzda se to jí tak, že mají jenom tři a stahujou to. Tadyhle zavřou držku, tadyhle jí otevřou. To dělá ředitel televize, pozor. A on stáhne to a do práce. Rozumíš? To ještě mají jeden kanton, ovšem to ty neumíš, ty máš malou dešičku. Oni mají takovýhle huby a teď on to veme 4 ty a nabrá. Jo? A už jene do práce zase. No, tak, co? Ale já ti předuju, hele, já ti předuju, až oni přijdou a přinesou to žrádlo, já umím něco, co neumí nikdo. Já bych mu 3 hůlčičky teď je vzal, ale on mi na začátku ještě ukázal něco, co mě fascinovalo, protože on vzal 5 hůlčiček a říkal, dávej pozor, ale co umím. A takhle s tím dělal a to se točilo jako kolotoč takhle. Já jsem mu ještě na to blbec řekl, hele, řediteli, že se tím neživíte, pač jako... Jo? Ne, no pač, jsem neviděl ani v kabaretu nikde. A on pak, hele, až přijdou, tak já bych mu 3 hůlčičky a udělal z toho takovýhle a takhle to končilo. A on pak, až přinesu to rejži, tak udělám. Pí, hádej, co tam bude nahoře. Já pám, no nějaký jídlo, ne, a nějaký jídlo, pepře, hele. Co tam bude? Já pám, no rejži a nějaký ten blevajs, ne. Daj pozor, hele. A tam bude jedna rejže. Já pám, to není možný, opa, to umí akorát Mao a já. A jedna rejže. Hele, když tam bude o rejži najíst, dostaneš flašku sake, to už stálo 450 korun. Jo, jo, tam budou 2 rejže, 3 rejže, 2 flašky, 3 flašky, jo, a je to. Teď jak člověk udělá to chlubný peří, tak příroda je mstivá, jo. Hned, já to znám z divadla, že režisér je mu 55, řekne, čo, ti 25 let a nepřeskočíš 2 židle,
Ne, 55 a podívej, a zlomí si nohu. A tohle se stalo tomu řediteli, páč nepochopil, nebo si neuvědomil, že je v čínské, ale české restauraci. A oni jak nám nesli to jídlo, tak do toho jednoho kopečku té rejže dali nějaký smotek, takový seschlý rejže z minul. No, možná ženy to znají, když uschne rejže na kastrolu, nejlíp se meje ručním granátem. Opa, hele, dali pozor, teď to udělám, hele, a teď on to měl, jemu to dali ten smotek do tohohle kopečku. Opa, dali pozor, hele, hele. Bůh do toho, to vyletělo a sedlo mu to na ruku. No my jsme se nesmáli, to bych se chlubil, jo, to ne. No ředitel televize, ne. Opa, hele, to drží, viď? No již, ty blbče, z toho dělají v Číně i mosty, člověče. A dále pozor, teď vemu dvě hůlčičky a je to tam zpátky. A udělal bing a bába to měla tadyhle. Od těch odborů, jo. Na tom ťupku takhle to sedělo. Opa, no soudruhu. Opa, hele, už si tam měla horší věci, ne? Tak. Potom já takhle. Opa, dávej pozor, teď já vemu jednu hůlčičku, potom dám palec. Neboj se, já jí nic neudělám, jo. Já jí nic neudělám. A hele, svrknu to a budu to mít já v talíři. To umí akorát Mao a já, hele. A jak ona seděla takhle, ty to měla na tom dobku takhle, tak on tam dal tu tyčku a ona chtěla protestovat takhle. No ale soudru a on bouch a on... On přišel a bouch do ní a ona a měl to v talíři. To nekecám, to se fakt stalo. A ona, páno soudru, podívej se, kde to je. On, páno, co děláš, co? No, děj problémy. Máš vůml? Máš, tak. Hele, to je takový koloběh, rozumíš? To je koloběh, taková naše spirála filozofická. Tady to začalo, no a tou spirálou koloběhem se to dostalo zase ke mně, ne? Oho, tak co, co jde? Tak, dobrou chuť. A páno, no přece to nebudeš jíst? On, páno, jsme v jedné straně. Tak dobrou chuť. No nevolili byste ho? Jiří Cízler. Máte tam, prosím vás, ještě nějakého Čecha, alebo už můžeme zdvihnout úroveň? Možte. Milan Markovič. Dobrý večer, vážený prítomný. Povedal som si, začnem pozdravom, čo už na tom pokazíte. Začiatok dobrý, aspoň niečo dobré. No teda zas pozor, nie, že by, ja viem, pozdrav bol až taký nadmieru jednoduchý úkon. To zas nie. Nie, že by som si myslel, že ste nejak nevychovaný kolektív, alebo to určite ste, ale priznajte sa sami, čo? Že či ste nikdy v živote nemali problém s pozdravom, ako taký? Ja? Áno. Kto to len vymyslel? Nie? Teda nie, že by som teda a priori nechcel niekoho pozdraviť, alebo nemal tú výchovu exaktnú. Hej? To nemám, no, fakt mám, no. Neviem teraz, kde presne, ale na môj... Ale nemám pamäť na tváre. A potom sa mi samozrejme pritrafí, že... Čo ja viem, mal by som, nemal by som na ulici pozdraviť niekoho, kto mi je síce povedomý, ale nie som si istý. No, rozumiete, no však nehovoríte, že v živote... Čo? Sa vám... Samozrejme, vec, že zistím, neskoro ako vždy, že som pozdraviť mal, lebo už o 2 hodiny sa rozchýri mestom, že som... No, napríklad vezmeme také jemné namyslené. No, už som skúsil aj to, že aspoň v blízkom okolí bydliska pozdravím úplne každého.
Ale úplně, aj čo, zver, aj hmyz, normálně. A nie, to je hovadina, hmyz nie. Ale ani aj tak neodporúčam. Rozumiete, to sa vám stane teda, okamžite sa rozchýri, že, ja neviem, nevhodným a priehľadným spôsobom nadväzujete známosti, kde je to len trochu možné. No a to sa väčšinou pochopiteľne dozvie manžel, no a ako ďaleko je k nemocnici. Teda, ešte chcem povedať Gústavu národného zdravia. Lebo my nemáme nemocnice. To je zaujímavé, nie? Všade na svete majú nemocnice, u nás Ústav národného zdravia. Pritom tam nemáte jediného zdravého. No, je tak, alebo... No, ale však to my sme absolútni majstri teda naozaj v tom premenovávaní, že odbočujem, teda, hej? No, napríklad, všade na svete, hej? Majú políciu. Len my sme sa roky tvárili, že to je bezpečnosť. A pritom sa nikdy v živote necítim tak nebezpečne, ako keď ma zastavujú. A to je jasné, nie? Alebo... No... A čo ja viem, no, hasiči, to je úplne jasné. Tak podľa tohoto názvu je zrejme, čo je ich pracovná náplň, nie? Ale požiarník, tak ten si myslím, že naopak... Protipožiarník nepoviem, ale to už asi dlhé, alebo ja neviem. No. A to máte všade. Ja som napríklad nedávno bol, neviem, či vás to zaujíma, tie osobné veci, ale na jednom úrade, kde som hľadal nejaké dvere, samozrejme nikdy tam neboli. Takže kvôli tomu nebudete chodiť s dverami svojimi, nie? Ale... A naraz oproti mne taký mužík, že či neviem, kde je tu sociálne zariadenie. No, ako... Všade. Všade okolo, kde len pozriete. No, prečo ľudia používajú cudzie názvy, keď im nerozumejú? No tak sociálny, odjakživa, znamená spoločenský, nie? No, čo okolo nie je dostatočne spoločenské pre Boha živého? No potom som videl, samozrejme, že mu je nejak naponáhlo. A tak, ale vážený, no tak to... Tak čo už má kto, mi vysvetlíte, proti spisovnému a nijak vulgárnemu slovu záchod, no. Ja hovorím, ale to je už seriózne, hej? Nie, lebo sa stále smiete trošku. Príde raz čas, a to nie je ďaleko. My aj vchod a východ premenujeme na sociálne otvory. Nech to je nobel, nech to príde cudzinec, kade máte ísť? No sociálnym tým. Nechaj netrafí, nechaj šlak trafí, ale vchod ani... Chodne. A to máte všade. Na pracovisku len prídete, pozdravíte ráno. No, vidíte? A už sme pri tých pozdravoch. Napríklad. Pozdravíte človeka, ktorý... Ja neviem, nie je vám až natoľko známy, alebo necítite sa byť povinný s ním dlho konverzovať, alebo vášnivo sa objímať. Je to proste len spolupracovník. Áno? No ale pozdravíte ho, poviete dobrý deň, idete do tej svojej vybavovne. Alebo čo tam máte, tá miestnosť? Tak to už, tak kancelária, čo ja viem, to je tiež také hlúpe už. To, nejak to treba ináč nazvať. Referát je to už, áno. No a tam si prečítate noviny a po dvoch hodinách si poviete... A do práce, hej? A tak si idete uvariť kávu, hej? A na tej chodbe... Ne, ticho, lebo teraz som povedal, čo ide. Na tej chodbe zase stretnete toho človeka, čo ste predtým ráno, hej? A to je úzka chodba, kde sa nemôžete minúť, nemôžete sa nestretnúť, ani sa nemôžete tváriť, že tam nie ste. A teraz čo? Rozumiete, len vy dvaja, no čo zase poviete? Dobrý deň? A čo, aký dobrý, keď napríklad sneží? No ale zase prejsť len tak okolo seba, viete, to je také ako... A preto toto je nedoriešené. Potom vznikajú tie trápne úsmevy a nie príliš duchaplné vetičky typu my máme na seba nejaké šťastie. Alebo my sme si tuším volačo dlžní. Prípadne ešte na dokonalosť toho celého... Vy ma tuším špehujete. A už idete do najbližších dverí, len aby ste ho mali z krku, hej? Samozrejme, hneď zase musíte výjsť, lebo to je dámsky. Nie, je to nedoriešené v tomto. Aj som si všimol napríklad tu. Ja som vošiel, hej, a som povedal, dobrý večer, vážený prítomný, nikto neodzdraví.
Já vím, však máš jiné problémy a vonku, jaká je situace. Ne, vím. Hej. A vím, ako by to vyzeralo, keby sme sa začali jeden s druhým zdraviť a zoznamovať a dobrý večer a to a hneď a na zdravie sa pýtate a iné bezočivosti, hej? A ako stojí s peniazmi človek a čo rodina a pozvete a odstrihnete, viem. A kým by sme sa zoznamili, môžeme sa lúčiť. Aj keď dá sa to ináč, povedzme. Čo keby sme si vyskúšali, to je prvý experiment v dejinách porevolučných, predtým boli aj iné sprostosti. Každý, keby sme takto skrátili, viete, masovo, kolektívne, keby každý povedal nejaký pozdrav. Keby každý pozdravil tak, ako zvykne, niekto zvykne. Ahoj, niekto servus, niekto seva, čest práci, však prečo nie? Nie, že pluralita. Hej? Zdravíčko a ja neviem. Každý má nejaký svoj pozdrav. To nebudem diktovať, áno? Takže skúsime, hej, ja poviem trebárs. Dobrý večer, no nejak, tá fantázia nebohviaká, ja viem. No večer, no. A vy poviete, ale zborovo, každý nejaký ten svoj, dobre? Takže keď ukážem rukou alebo niečím, hej? Takže nesústredme sa, potom to vyzerá, viete, no a vážený, ide to celoštátne. Pozor. Dobrý večer. Aha. Aha, tak to... Ne, moja vina, nedomyslené. To nebolo zle, ale zase nebolo zrejme z toho, či ste pozdravili, alebo sa vám kýchlo. Takže je jasné, že je to nejasné. Nie, takže tak, nie, iná. Kultivovanie, decentne, komorne, každý povie dobrý večer, hej? Takže odpoviete na taký istý... Neberte to ako, že manipulujem národ. Hej? Nie, na môj duši, ja som posledný, iných máme na to. Takže prosím vás. Nie, ja naozaj mám času dosť, ale vy zabudnete, o čo išlo, hej? Tak isto, tichúčko, bez hulákania, bez nejakého veľkého štabarcu, áno, odpoviete tak ako ja, tak aj vy, hej? Dobrý večer. Dovidenia. Milan Markovič, Jiří Cízler a Jiří Just. Ovšem jen na vás, televizní diváci, záleží, komu z nich pošlete svůj hlas a kdo se stane vítězem této kategorie. Ovšem možná by vás zajímalo, kdo získává cenu publika tady v divadle. Zatímco vy budete odevzdávat své tipy, bude vám zpívat Lucie Bílá. And open air.
Druhá kategorie má název domácí video. Může se ho zúčastnit každý, komu se podaří zachytit na svou videokameru nebo superfilmovou osmičku nějakou kuriozní, legrační, zajímavou situaci. Točte nebo sáhněte do svého rodinného filmového archivu a svoje příspěvky nám posílejte na známou adresu Československá televize, Jindřišská 16. Chcete-li nám někdy psát 3 1 92? Pozor! Maximální délka musí být 2 minuty. Čím větší legrace, tím větší šance pro vás. První příspěvek v naší kategorii domácí video má název Peníze nebo život a je od pana Zdeňka Vodáka. Peníze nebo život? Zdeněk dítě a jeho dítě. Zdeněk dítě a jeho dítě. Třetí ukázka má název Blízká setkání třetího druhu a je od pana Václava Krejčího. I love you. I love you, baby. I need you every day. Blízká setkání třetího druhu, pan Václav Krejčí. Viděli jste naše první video ukázky. Hrálo se o 4999 korun a postup do dalšího kola. Točte, čím větší legrace, tím větší šance pro vás. A je tady třetí kategorie, kategorie hudební. Kdo získá od vás nejvíc hlasů, může v klidu plnit kasu. Kdo vás nejvíc pobaví hudebním číslem. Každý z nich má stejnou šanci, jak přijít k dobrýmu ranci. První z nich se představí Boris Hübner a jeho Záskok.
Boris Hübner. Tak vidíte, i pantomima může být vlastně hudebním číslem. Nenechte se zmínit tím, že mezi nás přijdou charakterní herci. Miroslav Kořínek a Oldřich Kaiser vám zahrají Charlieho montáž. Dovolte mi přivítat je zde na pódiu originální pražský synkopický orchestr a pana Ondřeje Havelku. Dobrý večer, milé dámy, vážení pánové. Originální pražský synkopický orchestr se skutečně hotoví zde k výkonu. Je to těleso poněkud rozložitější, takže to bude chvíli trvat.
Já vám zatím sdělím, že samozřejmě přicházíme, abychom vám zahráli. Bude to velmi pěkný, myslím velmi dokonce atraktivní hot dance foxtrot z klonku 20. let, píseň, která se jmenuje I gotta get myself somebody to love, tedy potřebuju sehnat někoho, koho bych mohl milovati. Jak z názvu vyplývá, je to píseň tedy velice milostná, řekl bych až trochu hrubého zrna, ale o to upřímnější. Ano, orchestr zdá se být připraven. Já bych ještě poprosil, aby iluze doby, z které píseň přichází, byla dokonalejší. Kdybyste mohli stáhnout vlajku a potom prosím v režii, kdybyste mohli stáhnout barvu. Ještě trochu. Tak, děkuji. Takže v následující písni I gotta get myself somebody to love se vám představí největší český žijící houslista, pan Vladimír Pecháček. Originální pražský synkopický orchestr a pan Ondřej Havelka, Boris Hübner a nebo Miroslav Kořínek a Oldřich Kaiser. I o vítězi této kategorie rozhodnete vy, televizní diváci. Kdo to bude, to se ovšem dozvíme až v příštím pořadu. Ale už dnes se dozvíme, kdo získal cenu obecenstva tady v divadle. Vy můžete odevzdat opět své tipy a zatím nám bude hrát opět originální pražský synkopický orchestr.
nenajdu my tears for you make everything hazy clouding the skies of blue how true and the friends who were near me to cheer me believe me they knew but you hurt me, desert me when I needed you. Yes, you, you're driving me crazy. What did I do? Máme tady poslední kategorii kuriozity. Maximálně 2 minuty má každý na to, aby vás pobavil. Hraje se o 4990 korun a postup do dalšího kola. Number one, startovní číslo 1, Lenka Goldwainová. Pojď otázka. Lenka Goldwainová. Startovní číslo 2. Dividílko. To je konec, Brauna. Už ani kapka. Dál už nemohu. Musíš, Smithy. Musíš. Ne, nemohu. Vydrž už jen pár mil. Ne, takhle už to dál prostě nejde. Chceš to zkusit jinak? Jinak. Smithy. Jinak. Ale jak jinak? No prostě jinak. Jinak? Výborný nápad, Braune. Zdá se, že takhle to půjde mnohem lépe. Startovní číslo 3, pan Václav Stodulka. Thank you.
Pavla Stodůlka. Startovní číslo 4, šéfkuchař pan Václav Loucký. No to je něco. To je něco. Berte si, nestejte se. Je to zadarmo. Berte si, no tak. Jestli máte nějaký igritový sáčky, můžete si domů zbalit třeba. Šéfkuchař pan Václav Loucký. Mimochodem, pane Loucký, neměl byste nožejček? Tak, já se zeptám pěti z vás, komu byste dali svůj hlas? Cena obecenstva v kategorii kuriozit. Komu dáváte svůj hlas? Potraviny. Potraviny? Komu? Vy? Šéfkuchaři. Šéfkuchaři? Vy? Byl jsem uplacen proviantem. Komu dáváte svůj hlas vy? Tady tomu. Potraviny. Potraviny. Je to jednoznačný. Cenu obecenstva v kategorii kuriozit získává šéfkuchař Václav Loucký. Cenu obecenstva v kategorii hudební získává Miroslav Kořínek a Oldřich Kaiser. Cenu obecenstva v kategorii mluvené získává Milan Markovič. Ceny obecenstva tedy znáte, ovšem o tom, kdo zvítězí ve všech kategoriích, rozhodnete vy, televizní diváci. Pište nejpozději do 15. února na známou adresu Československá televize, Jindřišská 16, Praha 1, na korespondenční lístky. Ovšem nezapomeňte, že i vy se můžete přihlásit do dvou našich kategorií. Pane Markovič, znova. I vy se můžete přihlásit do dvou našich kategorií. Do kategorie kuriozit a domácí video. A nezapomeňte, i vy máte šanci vyhrát.
tomu říkala mami. Mami? To se usměla. No to jsme skvěli.